Milé studánky, vítejte u našeho třetího setkání. Zbožnost znamená, že člověk projevuje lásku snadno a rychle. Je živena modlitbou. Utváří náš konkrétní život. Schopnost konat dobro snadno a lehce nazýváme ctností. A právě toto téma tvoří tuto část našeho setkání. František Saleský ve své knize hovoří o vícero ctnostech, o které je třeba se snažit, ale my zůstaneme jenom o 3. U trpělivosti, laskavosti a vlídnosti a u správného mluvení. Nelze se snažit o vše najednou. Jedno slovenské přísloví říká, kdo naháňa viacerých zajaců, nechytí ani jedného. Ani u ctností se člověk nemůže snažit o všechny najednou. A proto nejprve pár slov o volbě, ve kterých ctnostech se člověk má cvičit. František Saleský odpovídá, že ctností se máme cvičit hlavně v takových, které více odpovídají tomu, co je naší povinností. Ne v takových, které nám lépe vyhovují. A i když všichni mají mít všechny ctnosti, neuvádějí je všichni stejně do života. Nýbrž každý se má věnovat především těm, které vyžaduje způsob života, k němuž je povolán. Ze ctností, které nemají vztah k našim konkrétním povinnostem, máme přednostně volit ty nejlepší, ne ty nejokázalejší. Podobně existují určité ctnosti, kterých si lidé velmi váží a kterým vždycky dávají přednost, protože je máme na očích. Například jsou víc ceněny almužny časné než duchovní, půst než mírnost, dobrota a skromnost, a přitom ty jsou mnohem cennější. Vyvol si tedy ty ctnosti, které jsou nejlepší, ne ty, které jsou nejvíc ceněny. Ty nejhodnotnější, ne ty, které jsou nejvíc vidět. Ty nejlepší a ne ty, které nejskvěleji vypadají. Pojďme nyní k první ctnosti, bude to trpělivost. Všichni známe tu modlitbu, milý Bože, dej mi trpělivost, ale hned. František Saleský píše, neomezuj svou trpělivost na určitý druh urážek a utrpení, ale rozšíří ji všeobecně na všechno, co na tebe Bůh sešle a dopustí. Jsou lidé, kteří jsou ochotni snášet jen takové trápení, které je vznešené, jako například být raněn ve válce, trpět pro náboženství, ochudit se v nějakém sporu, když jej vyhráli, jenže takoví nemají v oblibě utrpení, ale poctu, kterou sebou přináší. Buď trpělivá nejen v tom hlavním, co je podstatou trápení, jež na nás dolehne, ale také ve vedlejších věcech, jež sebou přináší. Mnozí by docela rádi snášeli zlé, jen kdyby jim to nepřinášelo žádné nepříjemnosti. Někdo řekne, já bych si to tak nějak nebral, jen kdyby si lidé neřekli, že si za to mohu sám. Jiný by si nic zase nedělal z toho, že ho lidé pomlouvají a snášel by to docela trpělivě, pokud by pomlouvačům nikdo nevěřil. Je třeba trpělivě nést nejen nemoc samotnou, ale i to, že je to právě ta nemoc, kterou Bůh chce na tom místě, kde on chce, mezi těmi lidmi, mezi nimiž on chce, s těmi nepříjemnostmi, které on chce, a tak je to i s jiným utrpením. Onemocníš-li, použij proti té nemoci léků, které jsou po ruce a podle Boží vůle, protože jednat jinak by znamenalo pokoušet jeho božskou vznešenost. Jakmile však je to vykonáno, očekávej s naprostou odevzdaností, jak Bůh rozhodne. Stěžuj si možná co nejméně na různé křivdy, kterých se proti tobě někdo dopustil. Protože je jisté, že obvykle platí,
Kdo si stěžuje, ten za to může. A to tím spíše, že z ohledu na vlastní osobu se nám urážky vždycky znají větší, než jsou. Především však si nikdy nestěžuj lidem prchlivým, náchylným ke zlovolnému výkladu. Je-li už záhodno někomu si postěžovat, je třeba se obrátit na lidi klidné povahy, kteří opravdu milují Boha, protože jinak místo, aby tvému srdci ulevili, vyvolali by v něm ještě větší neklid. Někteří lidé, když jsou nemocní, zarmoucení nebo někým uražení, si nechtějí stěžovat. Za to si však velmi přejí a snaží se to tak různě nastrojit, aby je litovali všichni ostatní. Aby s nimi měli velký soucit a považovali je nejen za zarmoucené, ale také za trpělivé a statečné. To je ovšem trpělivost falešná. Opravdu trpělivý člověk si na svou bolest nestěžuje, ani netouží být litován, mluví o ní nelíčeně, pravdivě a prostě, nenaříká si, bolest nezveličuje, jestliže ho někdo lituje, trpělivě to snáší, pokud ho nelituje pro něco, čím netrpí. Svou bolest vyzná, ale nestěžuje si na ní. Než přejdeme k vlídnosti k bližnímu, tak něco pro oddychnutí. Přijde pán do firmy a říká sekretářce: jsem z finanční a daňové kontroly a rád bych mluvil s vaším šéfem. Sekretářka odpoví: není tady. Pán se ohradí: jak to, před chvílí jsem ho zahlédl oknem. No právě, on vás taky. Milé studánky, o vlídnosti k bližnímu. Pokora nás zdokonaluje vůči Bohu, vlídnost vůči bližnímu. Dávej však pozor, aby tyto ctnosti byly uvnitř v tvém srdci. Mnozí se domnívají, že jsou pokorní a vlídní, ale ve skutečnosti tomu tak vůbec není. Pozná se to tak, že při sebemenším slůvku, které jim není vhod, při sebemenší křivdě, kterou od někoho utrpěli, se bez ohledu na svou okázalou mírnost a pokoru ohradí s nevídanou domýšlivostí. Jsou-li pokora a mírnost skutečně dobré a pravé, chrání nás před nedůtklivým rozčilováním, které jinak v našich srdcích utrpěné křivdy vyvolávají. Když Josef posílal své bratry z Egypta do otcovského domu, dal jim tuto jedinou radu. Jen mezi sebou nevyvolávejte po cestě hádky. Totéž říkám i já tobě, jasně a bez výjimky. Nezlob se pokud možno vůbec a pod žádnou záminkou dveře svého srdce neotvírej hněvu. Vždyť svatý Jakub říká docela stručně a bez výhrad, že lidským hněvem spravedlnost Boží neprosadíš. Také když odporujeme zlému a potíráme vady těch, kteří nám jsou svěřeni, je třeba to dělat bez ustání a odvážně, ale také vlídně a mírně. Nic tak neskrotí podrážděného slona jako pohled na beránka a nic tak snadno nestlumí sílu dělostřelby jako ovčí vlna. Na rozhořčené kárání, i když je rozumově zdůvodněné, lidé tolik nedají, jak na to, které pramení výhradně z rozumu. Svatý Augustin píše pro Futurovi: je lépe nepustit dovnitř ani spravedlivý a oprávněný hněv, a to i ten sebemenší, než mu ustoupit. Neboť jakmile je vpuštěn, je těžké ho vyhnat, zvláště proto, že dovnitř vnikne jako tenký proutek, ale v okamžiku naroste, takže je jako trám. Když už nás pro naši nedokonalost nebo slabost hněv zaskočí, je lépe ho rychle potlačit, než s ním smlouvat.
Neboť jakmile mu dáme volnou cestu, začne panovat a počíná si jako had. Ten se také snadno dostane celý tam, kam prostrčí hlavu. Hned při prvním hnutí hněvu, které pocítíš, musíš sebrat síly, ne však ukvapeně nebo rozhorleně, nýbrž mírně a přitom opravdově. Proti přítomnému i dorážejícímu hněvu se musíme modlit mírně a klidně, nikoli násilím. A to je třeba dodržovat u každého prostředku, jímž proti tomuto zlu bojujeme. Kromě toho, jakmile spozoruješ, že ses dopustila nějakého hněvivého skutku, naprav to i hned nějakým projevem vlídnosti k tomu člověku, na něhož ses rozhněvala. Neboť tak jako vynikajícím prostředkem proti lži je odvolat ji hned, jakmile si člověk všimne, že ji vyslovil, tak také dobrým prostředkem proti hněvu je okamžitě jej napravit opačným činem, projevem vlídnosti. Neboť, jak se říká, nejsnáze se hojí tyrány, které jsou čerstvé. K bližnímu je nutno se obracet nejen vlídným slovem, nýbrž celým nitrem naší duše. A je třeba nejen přívětivě rozmlouvat s cizími lidmi, nýbrž i se svými doma a se sousedy. V tom vážně chybují ti lidé, kteří na ulici vypadají jako andělé, ale doma jako ďáblové. Následuje poznámka o tom, že záležitosti se mají vyřizovat pečlivě, bez strachu a ustaranosti. Pečlivost a horlivost, s nimiž máme vyřizovat své záležitosti, jsou něco docela jiného než úzkostlivost, ustaranost a spěch. Andělé pečují o naši spásu horlivě, ale nejsou přitom nijak úzkostliví, ustaraní nebo uspěchaní. Neboť pečlivost a horlivost patří k jejich lásce, kdežto úzkostlivost, ustaranost či uspěchanost by se naprosto příčily jejich blaženosti. Pečlivost a horlivost mohou být doprovázeny klidem a vyrovnaností. Nikoli však úzkostlivost, ani ustaranost, a ještě mnohem méně uspěchanost. Ve všech záležitostech, které budeš mít na starosti, buď tedy pečlivá a horlivá, neboť když ti je Bůh svěřil, chce, abys o ně náležitě pečovala. Ale pokud možno kvůli nim nebuď úzkostlivá a ustaraná. To znamená, nedělej je neklidně, ulekaně a s překotnou horlivostí. S prací nespěchej, protože jakákoliv uspěchanost kalí rozum i úsudek a znemožňuje nám dobře dělat právě to, do čeho se tak ženeme. A ve všech svých záležitostech se plně opírej o Boží prozřetelnost, protože jedině s její pomocí se mohou všechny tvé úmysly podařit. Dělej to jako malé děti. Jednou rukou se drží otce, druhou trhají podél plotu jahody nebo maliny. Stejně i ty. Jednou rukou shromažďuj statky tohoto světa a hospodař s nimi, a druhou se stále drž za ruku nebeského Otce a občas se na něho podívej, jak se mu tvé počínání a činnost líbí. Hlavně se nepouštěj jeho ruky a ochrany, abys snad nahromadila nebo sebrala něco navíc, neboť jestliže tě opustí, při prvním kroku upadneš na nos. Budeš-li se zabývat obyčejnými záležitostmi a pracemi, které nevyžadují zvlášť velkou a naléhavou pozornost, dívej se na Boha častěji než na práci. A jsou-li ty záležitosti tak významné, že ke zdárnému splnění potřebují, aby ses na ně plně soustředila, dívej se na Boha aspoň občas. Jako to dělají ti, kdo se plaví po moři. Aby dopluli do vytoužené země, dívají se vzhůru k nebi,
nikoli dolů do vody. A než se budeme sdílet o dobrém mluvení, jedna příhoda, která doufám nepohorší. Byli jsme oblečeni a připraveni odejít na silvestrovskou oslavu. Rozsvítili jsme noční světlo, zapnuli telefonní záznamník, zakryli klec s andulkou a vyhnali kočku na dvůr. Zavolali jsme taxík. Taxi přijel a my jsme vyšli z domu předními dveřmi. Když jsme vycházeli, kočka, kterou jsme vyhnali na dvůr, prokrouzla pod našima nohama zpět do domu. Nechtěli jsme, aby zůstala uvnitř domu, protože vždy, když je tam sama, snaží se sežrat andulku. Manželka si šla sednout do taxíku a já jsem vběhl do domu, abych vyhnal kočku z domu na dvůr. Kočka mi ale vyběhla do patra a já jsem musel běžet za ní. Manželka, která zatím čekala v taxíku, nechtěla, aby taxikář věděl, že dům bude celou noc prázdný. A proto řekla taxikáři, že se hned vrátím, že jsem jen šel dát dobrou noc její mámě, tedy mé tchýni. Po pár minutách jsem si sedl do taxíku vedle manželky. Promiňte, že mi to trvalo tak dlouho, řekl jsem, když jsme se rozjížděli. Ona se totiž schovávala pod postelí. Musel jsem ji píchat dozad věšákem, aby odtud vylezla. Snažila se mi utéct, tak jsem ji popadl pod krkem. Pak jsem ji ještě musel zabalit do deky, aby mě nepoškrábala, ale podařilo se. Odtáhl jsem ji po schodech dolů a vyhodil zpět na dvůr. Doufám, že se zase nepodělá u dveří. To ticho pak v taxíku bylo opravdu okouzlující. Tedy o dobrém mluvení. Možná to bude spíš o neřesti, které se nemáme dopouštět, o pomluvě. František říká, opovážlivé posuzování vyvolává neklid, pohrdání bližním, pýchu, samolibost a spoustu dalších velmi zhoubných účinků. Mezi nimi na předním místě je pomluva, pravý mor společenských styků. Ten, kdo by odstranil ze světa pomluvu, by z něj odstranil valnou část hříchů a nepravostí. Každý, kdo nespravedlivě připraví bližního o dobrou pověst, musí tento spáchaný hřích napravit. Různě podle toho, jak různá pomluva to byla. Z veškerého vnějšího majetku je dobré jméno statkem nejlepším. Pomluva je jakýsi druh vraždy. Máme totiž trojí život. Duchovní, spočívající v Boží milosti, tělesný, spočívající v duši, a občanský, který je dán osobní pověstí. Hříchem přicházíme o první z nich, smrtí o druhý, pomluvou o třetí. Avšak pomlouvač se obvykle dopouští jediným šlehem jazyka trojí vraždy. Duchovně zabíjí svou vlastní duši i duši toho, kdo ho poslouchá, a o občanský život připravuje toho, koho pomlouvá. Svatý Bernard říkal, že oba dva, i pomlouvající, i ten, kdo mu naslouchá, mají v sobě ďábla. Jenomže jeden ho má na jazyku a druhý v uchu. Zapřísahám tě tedy, abys nikdy ani přímo, ani nepřímo nikoho nepomlouvala. Chraň se připisovat bližnímu viny a hříchy, jichž se nedopustil. Ani neodhaluj ty, jež jsou skryté. Ani nezveličuj ty, jež jsou zjevné. Ani nevykládej ve zlém to, co udělal dobrého. Ani mu neupírej dobro, o němž víš, že je v sobě má. Ani je škodolibě nezamlčuj, ani je slovy nezmejčuj. Vždyť lhát a ještě k tomu škodit bližnímu, to je dvojí hřích. Neříkej ten a ten je opilec, i když si ho viděla opilého. Ani neříkej je své ženě nevěrný,
i když si ho při takovém hříchu viděla. Neboť jednání nemůžeš nazvat podle jednoho případu. Aby se o něčem říkalo, že to je neřest nebo ctnost, musí v tom být jakýsi vývoj. Musí se to stát zvykem. Je tedy neupřímné prohlašovat někoho za zuřivce nebo za zloděje jen proto, že ho viděli rozlobeného nebo že jednou něco vzal. Nikdy nemůžeme o někom říci, že je zlý. Vždycky je tu nebezpečí, že bychom nemluvili pravdu. Je-li už nutné promluvit, můžeme uvést, že udělal ten či onen konkrétní skutek, že v určitou dobu vedl špatný život, nebo že teď jedná nesprávně, ale nemůžeme vyvozovat žádné závěry ze včerejška pro dnešek, ani z dneška pro včerejšek a tím méně pro zítřek. Když mluvím o bližním, je jazyk v mých ústech jako operační nůž v ruce chirurga. Řez, který povedu, musí být tak přesný, abych neřekl ani víc, ani míň, než jak to je. A konečně při vytýkání špatnosti někomu se musí hledět především na šetrné zacházení s tím, kdo je té špatnosti nositelem. Přeji vám hezké chvíle a těším se na naše další setkání.